Nově utvořená dvojice, Ženia Kiš a Brambora a za nima pan Žabka, který už zmizel. Jsou to vítězové pátých BBO dvojic. Tak chlapci, nejdřív Ženio, ty, co to na to? Tak super, hralo se nám skvěle. Vlastně ve finále nás potrapili Peťa Jovanci, Zdeněk Žabka a nakonec jsme to uhráli. No prostě jsme hráli skvěle. Výborně. No to bude asi náročný rozhovor, ještě že bude kraťoulinký. Příští měsíc zůstává tady ta dvojice, nebo to byla dneska náhoda? Já si myslím, že pokud budeme mít čas, tak asi jo. Sám nevím upřímně. Určitě, pokud máme čas, tak se stavíme a zahrajeme. Pěkný výsledky. Jako vám to, samozřejmě je to takový blbý, protože jste vyhráli, ale seděli jste si jako dvojka? Jo, jo, já si myslím, že s mazáním to taky šlo a šlo to prostě. No. Tak ono nejhorší hru jsme měli 197, když tak na to koukám, takže asi jsme si sedli. Žádný průšvihy nahoru dolů, všechno v pohodě, vyrovnaný. 210 průměr celkově. Pohoda.